Ahoj lidi, tady je Niky. Chtěla jsem vám říct jenom, že tady je minivlog. Minivlog. Pokud chcete další, tak dejte like. Takže... No, tak jo, takže... počkejte chvíli. Myslím, jo, ok. Dobře, takže co si vemu zítra, protože zítra jedeme totiž to na výlet a na hotel, takže budu tam asi možná 7 dní, já nevím kolik, ale bude mi chybět nejvíce Eliška, Klaudy a moje spolužáčka Sofie. Jo, takže tady máme ten vlog. Takže tady toto. Beru si tuhle kabelku. Pak si beru tento deník. Beru si tento deník. Tak, beru toto. Bubzefuk, kdyby tam, protože tam mám kámošky taky. Oni tam jedou taky zítra. Nevím na jaký. Jo, dobré, to neřešte. Takže jo, takže beru si toto. Jo, bublifuk. S kámoškama se pak zabublifuju. Beru tohle teštičku, nebo že co to je, já nevím. No, pouzro, kde mám make-up a propisky. Jo. Beru mého plišáčka. Ahoj. Já jsem Sára. Jo, Sára se jmenuje. Já se beru na zítra taky. Ještě boty, jo, ale ty nějaké sukně ale to nebudu natáčet. Takže ještě plišáčka. A ještě poslední věc. A pokud chcete ještě další vlog, kam pojedeme v sobotu a co si beru, tak další sobotu. Tak dejte like a pokud vám půjde, tak jakože komentář. Tak čekejte, ještě jedna věc. Si kytičku. Oj, jo, dobře. Beru si kytičku. Jakoby, že svíčka, je to svíčka. Pardon. Tak čau.